Tak vítám vás u pokračování našeho povídání o řešení obyčejných diferenciálních rovnic. A po Ricardově rovnici si se podíváme na harmonický oscilátor. Tak něco malinko fyziky. Harmonický oscilátor je definovaný tak, že simulujeme pohyb nějakého bodu. Hmotního bodu X a síla, která na něj působí, je opačního směru, než jaká je výchylka bodu X od počátku souřadnic. A aby jsme to mohli ladit podle různých úloh, které chceme řešit, tak tam dáme parametr K. Tak, z fyziky víme, že síla je úměrná hmotnosti toho hmotného bodu krát zrychlení a zrychlení je druhá derivace polohy. Takže když za sílu dosadíme m krát druhou derivaci x, tak dostáváme takovouhle rovnici druhého řádu. A my si, takže tady máme druhou derivaci x, tady máme x samotný a my si tu rovnici převedeme na takovýhle tvar, kde jsme teda x nahradili účkem a ještě jsme sem přidali první derivaci u a před to účko dali takovýhle výraz, který popisuje tlumení oscilátoru. Parametr, který vyjadřuje sílu toho tlumení, je tady to epsilon. Tak, je to rovnice druhého řádu, takže my ji převedeme na dvě rovnice prvého řádu, takže si zavedeme substituci, že U2 rovná se derivace U1. Takže potom druhou derivaci U můžeme vyjádřit jako derivaci U2 a v tomhle případě teda to původní účko odpovídá tomu U1 a pak tady to UT se přetransformuje na tohle U1 a tenhle výraz se přetransformuje na tenhle výraz. Tak zadáme nějakou počáteční podmínku, kde teda zadáme jak U1, tak U2. U1 má teda význam polohy toho bodu a U2 je zrychlení, nebo rychlost toho bodu. Takže to nás to by v té původní úloze odpovídalo účku a tohle to by bylo ústečkou, takže to by byla rychlost. Tak, takže takhle jsme získali rovnice, které chceme řešit. Implementace je v těchto souborech ODE Hyperbolic Problem, háčko cpp a hyperbolic.cpp. Tak v implementaci té úlohy, tady v souboru ODE Hyperbolic Problem CPP, tak se změní akorát to, že nyní řešíme soustavu dvou rovnic, takže počet stupňů volnosti se tady změní na 2 oproti Ricardyho rovnici. A stejně tak se trošku změní teda implementace té pravé strany rovnice. Takže, když se na to podíváme, tak tady je pravá strana toho systému, takže tady vracíme U2 a tady vracíme tenhle ten výraz, přepsaný prostě jenom do C++. To je jediné, co je potřeba udělat. Ty ukazatele na U a FU v tomhle případě jsou teda ukazatele na pole o dvou prvcích.
Tak, ten soubor ODE Hyperbolic Problem CPP se liší akorát v tom, že tady vytváříme, tak jednak inkludujeme hlavičkový soubor Hyperbolic Problem, tady vytváříme instanci té úlohy a v tomhle případě tam máme metodu, která nastavuje ten parametr epsilon vyjadřující tlumení. A my začneme tím, že budeme simulovat oscilátor bez tlumení. A tady si nastavujeme počáteční podmínku pro to účko, což teda znamená, že ten hmotný bod se na začátku nachází na souřadnicích 0,0 a jeho zrychlení je 1. Tak vlastně jenom počítáme, je to úloha jakoby v 1D, takže ten bod kmitá, představte si, že ten bod kmitá jenom podél osy x, takže na začátku jeho xová souřadnice je 0 a jeho rychlost je 1, takže se bude pohybovat směrem doprava. Takže takhle a jak ta jeho výhlka se zvětšuje, tak na něj víc a víc působí síla v opačném směru a on se začne vracet zase. Překmitne třeba do minus jedničky, možná, nebo to nevíme kam přesně, a pak se bude vracet zase na zpátek. No a potom, tak jak jsme viděli vždycky, tak spustíme ten řešič. Když si tady to se přeložíte a spustíte, tak vám vznikne soubor pro GNUplot, ve kterém uvidíte časový vývoj toho, jak se ten hmotný bod pohybuje. Tak. V tenhle moment bych zkusil to, abyste si opravdu ten program spustili a podívali se na to, co se vám napočítá. Jaký graf dostanete a zkuste se zamyslet nad tím, jestli to řešení je v pořádku, nebo jestli vám na tom něco divného. A schválně teda zkuste si to, zamyslete se a přerušte si tohle video na chvíli a zkuste si sami přijít na to, jestli je všechno OK, nebo jestli tam něco divného. Tak, a jestli se nad tím zamyslíte a možná vás něco trkne, tak se vraťte k tomuhle povídání. A pokud ten výpočet proběhnul tak, jak měl, a byl správně nastavený, tak byste měli dostat nějaký takovýhle výsledek. Takže tady bude ta výchylka v ose x a tady je časová osa. Takže ten bod nejdřív začínal v nule a pohyboval se rychlostí 1, takže se pohyboval nahoru, pak překmitnul na zpátek a tak dále. A to řešení, které jste asi dostali, tak bude vypadat nějak takhle přibližně. Měli byste si všimnout, že s časem se zvyšuje amplituda toho řešení. Takže tam můžeme vidět takový otvírající se trichtýř, když bychom propojili píky těch sinusovek. No, když se na to takhle podíváme, tak tu křivku, kterou vidíte, tak ona je jednak jako vizuálně hezká a je to prostě funkce, která nemusí být úplně podezřelá. Ale pokud si vzpomenete na fyziku, tak pokud simulujeme oscilátor, který není tlumený a není nijak zesilovaný, což nic z toho se neděje v té rovnici, kterou řešíme, tak ta amplituda by se neměla měnit. Takže to řešení by mělo vypadat tak, že amplituda těch sinusovek bude pořád stejná. Nějak takhle. A tady narážíme na takový docela častý problém v numerice, někdy můžeme dostat špatné řešení a vůbec to nemusíme na první pohled poznat.
K čemu tady došlo? Jde o to, že my jsme tady zvolili příliš veliký časový krok pro tu integraci, ten integrační časový krok. A to způsobuje, že dochází k chybě během té simulace. Trochu na neštěstí, ten harmonický oscilátor má takovou vlastnost, že vlastně on tu chybu částečně eliminuje. Takže ten výpočet se nezhroutí, pokračuje dál, ale ten výpočet není dobře. Pokusím se vám ukázat, pokusíme si namodelovat, v čem ten problém spočívá. Tak, představte si, jak asi může probíhat ta simulace. Takže já začínám v bodě 0. A dostávám se to zrychlení, ta rychlost, kterou se ten bod pohybuje, je rovno 1. A časový krok je taky 1. Takže tady bude 1 a já se v čase 1 dostanu do tohohle bodu. A teď připočítáme sílu, která působí na to těleso, což je v tomhle případě tak jak to teď, jak to tady máme. Podíváme na tuhle rovnici, tak no, teď asi nebudu schopný to úplně takhle přesně nasimulovat, krok za krokem. Jde ale o to, že my tím, že děláme velký časový krok, tak se stane, že ta výchylka, ten bod, kam se pohne během té numerické simulace, nebude úplně přesně tak, jak by měla být. A v dalším kroku se stane, že ten bod se překmitne o něco víc, než by měl na druhou stranu. A tohle to se jakoby zesiluje díky tomu časovému kroku. Výhoda je ale v tom, nebo to, proč se ten výpočet nezhroutí, je, že vlastně ten harmonický oscilátor svojí fyzikální podstatou působí proti té numerické chybě. Takže jelikož ta síla působí proti výchylce toho bodu, tak eliminuje numerickou chybu, který se dopouštíme. Ale jakmile ten bod překmitnul trochu víc, trochu vejš, než by měl, tak zase o to větší síla toho harmonického oscilátoru na něj působí a ono to způsobí zase o něco větší překmit na druhou stranu. A tady zase ten oscilátor to chytne a začne to tlačit zpátky. U řady úloh, který řešíme, tak jakmile by došlo k nějakému překmitu většímu a když bychom řešili jinou úlohu, kde by ta síla působila opačným směrem, tak ten překmit by se ještě zesiloval o to víc a došlo by k tomu, že něco, čemu se říká numerická exploze, a sice to, že ta funkce by velice rychle divergovala do nekonečna. Díky tomu ale, že tady ten numerický oscilátor působí proti směru té numerické chyby, tak je dokáže tu simulaci poměrně dlouho udržet relativně na první pohled v pořádku. Pochopitelně vidíte, že jak jsme si ukazovali, tak ta amplituda se zvětšuje taky zřejmě možná nějakým exponenciálním způsobem a po čase by nám to zdivergovalo taky.
Takže některé úlohy mají takovou vlastnost, že vlastně působí proti numerickým chybám, které vznikají při tom řešení. A mohlo by se zdát, že to je, někdy je to výhodný, že nám to udrží numerickou stabilitu při řešení té úlohy, ale zároveň se tam díky tomu můžou zakrýt nějaký chyby, které pak nemusí být na první pohled dostatečně vidět. Tak řešením tohodle je prostě jenom to, že snížíme časový krok. Takže tady ten time step, když snížíte, já nevím přesně jak, ale zkuste ho snižovat třeba na desetinu, setinu a uvidíte, že s tím, jak se bude ten časový krok zmenšovat, tak se bude zmenšovat to rozevření těch amplitud, tak jak se ty amplitudy jak se zvětšuje. A v jistý okamžik se vám to narovná, takže získáte sinusovky s konstantní amplitudou a další zmenšování časového kroku už to řešení nezmění. Takže na tomhle je i poměrně ale hezky vidět, co to znamená numerická konvergence se zmenšujícím se časovým krokem. Takže na druhou stranu nelze říct, že bychom měli špatnou numerickou metodu, protože se zmenšujícím se časovým krokem nám to konverguje. Akorát je potřeba dát pozor na to, aby jsme ten časový krok měli opravdu dostatečně malej. Tak, to vás může možná trošku demotivovat od numeriky. To si můžete říct, no jako vždycky, jak to poznám, jestli už mám ten časový krok dostatečně malej. Tak jednak je teda potřeba ty simulace dělat se zmenšujícím se časovým krokem a sledovat, jak se to řešení mění. To se dělá u většiny simulací. A někdy existují takzvané adaptivní metody s adaptivní volbou časového kroku, který se snaží ten časový krok nastavit tak, aby tam právě nedocházelo k chybám. A snaží se to dělat automaticky. Takovou pěknou metodou, která tady to umí, pokud jde o ty Runge-Kotovy metody, tak je Mersonova varianta, kterou máte popsanou tady. Vidíte, že tady je to klasický Runge-Kota, napočítávají se tady nějaký koeficienty K1 až K5. Ale tady je potom vztah pro odhad chyby, který se dopouštíme s daným časovým krokem. A pokud je ta chyba menší než nějaký parametr epsilon, který musíme šikovně nastavit, tak se ten časový krok nebo ten krok dál přijme a my updateujeme řešení U podle takovéhohle předpisu a zvětšujeme časový krok. Zvětšujeme čas o časový krok tau. Pokud ta chyba je větší než epsilon, tak se nedělá nic. Ale v obou případech se potom přepočítává časový krok podle takovéhohle předpisu, což je de facto taková heuristika. A je tady zase jenom ošetření toho, aby jsme tím časovým krokem nepřekročili ten finální čas, do kterého chceme integrovat. A pokud, tady si všimněte, že pokud bude chyba menší než epsilon, tak tenhle výraz bude větší než 1 a ten časový krok se bude protahovat. Takže tenhle předpis dokáže ten časový krok jak zkracovat, tak i protahovat. Tenhle ten vzoreček je heuristika, nicméně tady ta chyba se dá odvodit zase nějakým způsobem z Taylorových rozvojů, to si ukazovat nebudem. A pak už, když jste schopný spočítat chybu, který se dopouštíte u té Runge-Kotovy metody s daným časovým krokem, tak už je jenom prostě už jde jenom o to najít nějaký vztah, který vám bude ty časové kroky držet co nejlepší. Tady bychom mohli úplně jednoduše ten časový krok zkracovat na polovinu nebo prodlužovat na dvojnásobek,
podle toho, jaký je vztah mezi tím epsilonem a tou chybou, což se ukazuje, že není úplně efektivní. A nějakým testováním se ukázalo, že ten vztah, který máme tady, tak docela dobře je schopný volit ty časové kroky tau tak, aby bylo co nejméně situací, kdy není splněná ta podmínka, že chyba je menší než daný epsilon. Tak, to epsilon se, ta Mersonova metoda je implementovaná tady v těch souborech. A ten parametr epsilon se nastavuje pomocí metody toho řešiče Merson. Ta metoda se jmenuje Set Adaptivity. A to epsilon se většinou nastavuje tak 10 na minus 3. To je ta varianta, když chcete mít rychlej výpočet, ale ne tak přesnej, až třeba po 10 na minus 12, která vede na menší časové kroky a větší přesnost integrace. Takže zkuste si teďkon zaměnit v tom řešiči pro harmonický oscilátor tu Eulerovu metodu za Mersonovu a uvidíte, že když to epsilon nastavíte třeba na 10 na minus 6, tak vlastně se ten časový krok nastaví automaticky a nemusíte se o nic starat. Řekl bych, že s takovouhle volbou toho epsilon vyřešíte asi většinu úloh a nemusíte se už o volbu časového kroku starat víc. Tak. Takže to byla adaptivní volba časového kroku a harmonický oscilátor. Ještě teda, když bych se k tomu vrátil, můžete si zkusit nějaký další simulace, zkusit si ten tlumený harmonický oscilátor nebo případně vybuzený harmonický oscilátor a podívat se, co vám bude vycházet. Tak, další úloha, na kterou se podíváme, tak je úloha soupeřících druhů. Jde o typ úloh, kterým se říká Wolterovy hlotkové úlohy. Je to systém dvou diferenciálních rovnic, které vlastně by se dalo říct, že popisují třeba velikost populací dvou živočišných druhů, který mezi sebou zároveň bojují. Nejčastěji se to označuje jako predátor a oběť. Takže můžete si představit, že bychom sledovali počet třeba vlků a počet zajíců. A víme, že teda, tak, nebo víme, dejme tomu, že teda vlk loví zajíce a žere zajíce. Když bude v lese hodně zajíců, tak vlci mají co žrát a je pro ně jednoduchý ty zajíce lovit, takže se vlci budou mít dobře a budou se množit. A tím, jak naroste populace vlků, tak těch zajíců žerou víc a víc a najednou začne být nedostatek zajíců. Takže vlci nemají co žrát a začnou zase chřadnout a pomírat a populace vlků začne klesat. A to je zase dobrá zpráva pro zajíce, protože málo vlků znamená, že není kdo by zajíce žral a začnou se zase množit zajíci. A dojdeme do stavu, kde je zase spoustu zajíců a málo vlků a může se to opakovat. Takže v tomhle případě by třeba U1 byl počet vlků, U2 počet zajíců. A ta časová změna je daná nějakým takovýmhle předpisem, kde máme parametry A, B, C, D a U. Tak, teď úplně přesně nevím význam jednotlivých parametrů. Když se na to podíváme, tak když bych pominul teď tady ty prostřední členy, tak změna U2 se rovná stavu U2 plus U1 krát U2. To znamená, že U2 by mohly být vlci a čím větší bude U1, to znamená čím víc je zajíců, tak tím víc U2 poroste. A naopak změna U1 je daná stavem U1,
tady to vždycky znamená, že čím víc je jak zajíců, tak vlků, tak tím více budou množit. Takže ta změna je daná jednak velikostí té populace samotný. No, ale protože ty zajíci jsou tady obětí, tak čím větší je součin U1 krát U2, to znamená čím víc je vlků, tak tím víc ty zajíci budou ubejvat. A kdybychom se ještě podívali na význam tady toho prostředního členu, když odečítáme druhou mocninu, no to vypadá něco jako úmrtnost těch druhů, nevím úplně přesně teď. Tak, podle toho, co jsem řekl, tak bychom mohli očekávat, že řešení tady těch rovnic bude nějaký cyklický. Takže když bychom třeba se zabývali jenom stavem těch zajíců, tak jsme říkali, že nejdřív jich je hodně, pak jejich počet klesá, když je jich málo, tak vlci vyhynou a zase zajíci se začnou, nebo vlci hynou, pak zase zajíci rostou a tak dále. Takže se to může pohybovat v nějakých takových cyklech, ale to řešení nemusí být periodický, málo kdy je periodický a může být dokonce chaotický, to znamená, že ta křivka se pořád nějak mění, ale ne s nějakou periodou. Nejčastěji se stane, že oba ty druhy se ustálejí na nějakým rovnovážném stavu, kde budou třeba tohle budou třeba ty vlci a tohle budou ty zajíci, takže pak se ty jejich počty ustály a moc se neměnějí, což je víceméně asi nejčastější v přírodě, ale v některých situacích se ty počty můžou výrazně změnit. Tak, úloha je implementovaná tady v těch dvou souborech. Počet dochů je 2, řešíme soustavu o dvou rovnicích, takže opět se na to můžete podívat. A za domácí úkol proveďte numerickou analýzu tady té úlohy. Takže bude to teď trošku takový hraní. Prostě jenom vezměte si ten řešič, který je tam naimplementovaný, a zkoušejte si různý nastavení parametrů A, B, C, D a zkuste, jestli se vám podaří najít nějakou kombinaci, kde se vám bude zdát, že to řešení je zajímavé, že třeba, jak jsem říkal, většinou se vám to ustálí na nějakých konstantách, a takže když se vám podaří třeba najít nějaký nastavení těch parametrů, kde se to bude chovat periodicky, nebo tam uvidíte aspoň několik vln toho, jak se počty těch dvou druhů mění, nebo najdete i nějaké chaotické řešení, tak to je to, co bychom chtěli. Případně, když by vás to více zaujalo, tak se na Wikipedii podívejte na ty Wolterovy Lotkovy úlohy a najdete i jiný typy úloh. Můžete se dočíst daleko víc o významu těch parametrů a můžete si zkusit třeba napočítat nějakou jinou úlohu. Takže je to tak spíš, chtěla byste si s tím pohráli a zase sepište klasický report, takže popsat, jakou rovnici řešíte, na jakém časovém intervalu, s jakým počátečním nastavením, jaký jsou parametry úlohy, což jsou teď tady to A, B, C, D. Zvolená numerická metoda, tady vám doporučuji, používejte toho Mersona, ať se nemusíte už starat o časové kroky. A tady teda parametry té numerické metody, v tomhle případě by to bylo teda vlastně jenom to epsilon, který určuje jemnost té adaptivity, a doplňte tam nějaký ty obrázky, které se vám podařilo napočítat. Když budete mít třeba nějaký dva zajímavé výsledky, tak to bude super. Takže soupeřící druhy. Ta třída je velice zajímavá. Studuje se to i matematicky.
Vede to potom i na tzv. Reakční difuzní rovnice, který dokonce počítají nejenom počty těch populací, ale i jejich rozprostření v prostoru. A používá se to hodně, častokrát se tady to řeší v biologii. Takže, když byste měli pocit, že vás to zajímá, můžete jít po stopě a načíst si o tom něco víc. Tak, další úlohou, kterou si zmíníme a kterou si oskoušíme, tak jsou tzv. Lorentzovy rovnice, které jsou dané takovýmhle předpisem, takže teď už máme soustavu tří rovnic. Neznámé funkce jsou U1, U2 a U3 a parametry jsou sigma, rho a beta. A Lorentzová rovnice je poměrně taková slavná. Je to velice zjednodušený model z meteorologie. Já se přiznám, že nejsem schopný vám vysvětlit, jak se k tomu došlo, jaký je význam těch jednotlivých proměnných. Ale ta rovnice pochází, mám pocit, odhadu tak ze 60. let, kdy nebyly dostatečně výkonný počítače, aby se řešily tak složitý meteorologický modely jako dneska. Takže se odvodil takhle zjednodušený model. A ta rovnice je slavná díky tomu, že dala vzniknout teorii deterministického chaosu. A historie zatím je taková, že Lorentz, když se pokoušel tady ty úlohy řešit, tak dostával z počítače špatné výsledky. A bylo mu to hrozně divný, takže řešil, kde má chybu. A dost se s tím trápil, protože v té době se používaly počítače s děnnýma štítkama a zjistit, opravit nějakou chybu trvalo vždycky hrozně dlouho. No a tak dlouho se s tím trápil, až vlastně zjistil, že žádnou chybu v programu nemá a to, že dostává po každý jiný výsledky, výrazně jiný výsledky, je vlastně vlastností tady té rovnice. Ta rovnice je velice citlivá na počáteční podmínky, nebo vůbec je citlivá. Stačí drobná změna ve změně těch parametrů nebo počátečních podmínek a můžeme dostat výrazně jiný řešení. Takže vlastně co se stalo, bylo to, že Lorentz tam zřejmě některé parametry nezadal úplně přesně nebo s drobnou chybou a dostal úplně jiné řešení, než by čekal. Což se do té doby si toho nikdo až tak moc nevšimnul. Dneska už víme, že takové věci se dít mohou. A co je ještě zajímavé, tak řešením tady té rovnice může být takzvaný Lorentzův atraktor, což je poměrně hezká věc. Když si dáte vyhledat třeba na Wikipedii, tak nebo vůbec na Google obrázky týkající se Lorentzova atraktoru, tak najdete takovýhle smyčky, které připomínají možná motýlí křídla. Je to oblíbený i mezi mnoha umělci, takže takhle nějak může vypadat Lorentzův atraktor. A pro nás to teď může být zase jenom taková hračka, že si prostě zase zkuste za domácí úkol napočítat řešení Lorentzova atraktoru. Sice to tady v té prezentaci nemám, ale pokud se nepletu, tak on tam je naimplementovaný taky. Já tady teď mám napsáno v jakých souborech, takže nemusíte nic programovat, ale zase jenom si zkuste nadělat nějaký výpočty a pokuste se najít ty parametry sigma, rho, beta tak, abyste dostali nějaký takový hezký obrázek, jako je třeba na té Wikipedii. Tak a zase udělejte report, tak jako to děláme u všech těch úloh. Takže stačí jenom popsat tu rovnici, jakou řešíme, jaký jsou parametry, jakou metodou to řešíme. A když se vám podaří vygenerovat jeden, dva hezký obrázky, tak to bude stačit. Takže zase tam přiložte nějaký obrázky, které jste dostali.
Tak. A dostáváme se k další úloze, což je velice aktuální téma. Je to sice SIR model, který se používá v epidemiologii a popisuje šíření infekčních nemocí. Zkrátka SIR se skládá vlastně ze tří stavů, který se rozlišují. Takže celá populace se rozdělí do tří skupin. S-ko znamená susceptible, čili lidi, kteří jsou vnímaví vůči nějaký nemoci a tedy můžou být nakažení. Pak jsou lidi infekční nebo infikovaní a ty můžou šířit nákazu. A pak jsou lidi, kteří jsou uzdravení a u nich se, nebo hlavně tady je důležitý, že to je skupina imunních lidí. Takže jsou to buď lidi, kteří jsou uzdravení, nebo prošli očkováním a tedy nemůžou nemoc šířit a nemůžou se nakazit. Tak, ten SIR model vlastně se dá popsat takovým grafem, kde tady máme lidi, kteří se narodili, a tady jsou lidi, kteří zemřeli. Ten základ je v tom, že člověk, který je vnímavý vůči té nemoci, může být nakažený, tak se s nějakou pravděpodobností může nakazit a přejít do stavu nakaženého. A zase s nějakou pravděpodobností se může uzdravit a přejít do stavu uzdravení. Ty pravděpodobnosti vlastně říkají podle toho, když mám v populaci daný počet nakažených lidí, tak třeba kolik se mi jich za den nebo za týden uzdraví a přejde do toho stavu uzdravený. Takže to jsou ty základní stavy toho SIR modelu a z každé té skupiny s nějakou pravděpodobností, která odpovídá mortalitě, tak ty lidi můžou zemřít, takže přejdou do stavu mrtví. Tady ta mortalita je daná parametrem M. Můžete se divit, že to M je stejný pro všechny ty třídy. Pochopitelně u těch infekčních bychom očekávali vyšší pravděpodobnost, ale to už záleží na tom, jak přesně si ten model nastavíte. Takže když to stáhneme třeba navíc k tomu současnému koronaviru, tak víme i, že tam smrtelnost je různá pro různý nakažený. Takže i ty nakažený můžeme rozdělit do několika tříd a jak se teď třeba ukazuje podle věku nebo i podle jiných věcí a každý té třídě nastavit tu úmrtnost jinou. A tady si můžeme všimnout, že z těch narozených lidí, když nějaký procento F je vakcinovaných, očkovaných, tak ty se stávají imunními a ty, co jsou neočkovaní, tak přecházejí do té skupiny, která může být nakažená. Takže tohle je relativně jednoduchý model, který ale zdá se, že funguje velice dobře. Můžu vám doporučit podívat se zase na Wikipedii, dohledat si víc detailů. A z toho, co se děje v současnosti, tak jste si možná mohli všimnout, že ten SIR model se skutečně používá i k modelování šíření koronaviru. Takže se podařilo najít nějaký čínský článek, který vyšel nedávno. Tady je opravdu použitý SIR model na ten COVID-19. Tak trochu nevýhoda je, že to je psaný poločínsky, poloanglicky. A tady opravdu vidíte, že tady je ten model SIR. Tady akorát mají možná jiný značení, anebo používají nějakou lehkou modifikaci. A tady to jsou
nevím, jestli je teď simulace nebo naměření data. Zase to něco odpovídá tomu těm datům z Číny asi. Bohužel tady je zmíněný parametr setup, ale těžko se dá zjišťovat. Možná, že tady budou někdy k vyčtení parametry toho modelu. Tak. No a jestli jste zaznamenali před pár dny tiskovou konferenci našeho ministerstva zdravotnictví, tak i tam se objevilo to, že ty naši epidemiologové používají SIR model. Takže to může být trošku motivace pro vás. Podívat se, přečíst si třeba o tom něco víc. A tady je ten model zase sepsaný do soustavy diferenciálních rovnic. A tady je teď asi užitečný teda dát si do souvislosti tenhle ten graf a přepis do tvaru té soustavy diferenciálních rovnic. Takže začneme s tím S-kem, což je tady ta skupina. Takže vidíme, že do té skupiny můžou vstupovat lidi, kteří se narodili. Tak, tady ještě velký N je velikost, celková velikost populace. Takže N je něco jako porodnost nebo jako procento, kolik se narodí nových lidí vůči celé populaci. A F je procento těch, kteří jsou očkovaní. Takže ty, co se narodí a nejsou očkovaní, tak jdou do té třídy, která je citlivá vůči té nemoci. Potom vidíme, že část lidí se stává infekčními, což by měl být tenhle parametr. Takže ten udává, ten závisí na tom parametru beta, který vlastně popisuje rychlost šíření třeba toho viru. Pak tady máme I lomeno N, což je vlastně poměr lidí nakažených v populaci. Zde čím je ten poměr vyšší, tím je větší pravděpodobnost, že ty lidi, kteří jsou citliví určitý nemoci, tak se můžou nakazit. A pochopitelně, čím víc těch lidí je citlivých určitý nemoci, tak tím víc se jich může nakazit. A minus MST, to je tahle cesta zase z té třídy citlivých, to je teda to, že mnoho lidí z té třídy může umřít jen tak, bez nakažení. Pak tady máme časový vývoj těch infekčních. Jejich přírůstek odpovídá přesně tomu, co tolik, kolik jich odešlo z té třídy S, tak přichází do té třídy I, takže ten výraz je tady úplně stejný. A potom tady máme s parametrem C, který říká vlastně kolik procent těch nakažených se může vyléčit, třeba za den nebo za týden, to záleží s jakým krokem simulujeme vývoj té epidemie, tak ty lidi ubývají a zase je tady nějaká ta mortalita procentu lidí, kteří můžou zemřít. No a nakonec tady máme tu třídu uzdravených, takže tam můžou přijít lidi buď rovnou ty, co se narodili a byli očkovaní, což jsou tyhle sty, a potom zase ty, co odcházeli z těch infekčních, tak přecházejí do těch uzdravených. A zase samozřejmě nějaký procento těch uzdravených a imunních, tak může zemřít přirozeně. Tak existují, jak jsem říkal, podrobnější modely, a ten základ je takovejhle. Tak další
Další úkol bude velice podobný těm předchozím. Zkuste si naimplementovat ten SIR model a udělejte výpočetní studii, tak jak jsme zvyklí. A zvlášť teď teda na internetu můžete najít spoustu nejenom parametrů, nevím, jestli se dají najít. Jednak můžete zapátrat po nějakých starších epidemiích a tam už asi budou známý parametry pro ten SIR model. Možná, že už se něco ví i o tom covidu, ale nebo prostě můžete si zkusit vzít třeba křivky z jiných zemí, z rozhodných zemích a pokusit se to namodelovat. Jestli se trefíte, samozřejmě ta situace je komplikovanější. Asi tady v tom základním SIR modelu nevím, jak dobře by byly podchytitelné ty různý opatření, které se zavádějí. Nad tím jsem se až tak nezamýšlel. Tak, ale zkusil bych to nechat trochu i na vás. Tenhle rok je tenhle ta část, řekl bych, o něco zajímavější a cokoliv vás napadne a cokoliv vás zaujme a vyzkoušíte si, tak bude zajímavý. Tak, dostáváme se k poslední úloze, což je úloha N těles. To je poměrně dost zásadní úloha ve fyzice a teoreticky, kdyby jsme měli dostatečně výkonný počítače, tak s řešením úlohy N těles jsme schopni spočítat spoustu věcí. Od šíření, kdybychom to zjednodušili, že jedna molekula se chová jako nějaký pevný bod a ignorovali bychom nějaký kvantový jevy, které můžou vznikat mezi molekulama a atomama, tak vlastně pohyb molekul by se dal popsat jako úloha N těles. No, akorát, že abychom namodelovali nějaký reální jevy, tak bychom museli počítat pohyby obrovského množství molekul a to je neupočítatelný. Nicméně i tak je úloha N těles velice praktická a v dnešní době jsme schopni tuhle úlohu řešit už pro desítky, možná stovky milionů částic a používá se tato úloha v řadě aplikovaných problémů. Takže vycházíme zase z fyziky, že máme N těles a víme, že hmotnost, P je tady pozice, hmotnost krát zrychlení je síla a podle gravitačního zákona, když si představíte, že ty tělesa by byly třeba planety, tak síla, která působí mezi těma tělesama, mezi těma planetama, tak je úměrná gravitační konstantě hmotnosti jedné planety druhý a nepřímo úměrná vzdálenosti těch dvou těles od sebe. Tady ještě to potřebujeme, aby to byla síla, tak potřebujeme, aby to mířilo správným směrem od jednoho tělesa k druhému. Tak, pokud si to pokrátíme tím mi, tak dostaneme takovýhle vztah. Tady máme druhou derivaci, takže to zase převedeme na systém dvou rovnic. No, přičemž ale každá ta rovnice je vektorová, takže pokud to budeme řešit ve 3D, tak máme tři rovnice pro rychlost a pro pozici každého z těch těles, takže celkově tady to bude 6n rovnic. Což je teda uvedený tady.
Když dimenze D bude 3, nebo my to budeme řešit asi v R2 jenom, takže to bude D bude 2, pak budeme mít celkem 4N do FU, těch stupňů volnosti, tak my si to zakódujeme do jednoho velkého vektoru U, takovýho, že na prvních DN složkách budou vyskládaný za sebou vektory V1 až VN a za nima budou vektory P1 až PN. Takže vlastně řešení celé tady té úlohy poskládáme do jednoho dlouhého vektoru. A na něm pak budeme řešit ten systém diferenciálních rovnic. Implementace je v těle těch souborech N-body problém H, CPP a N-body CPP. No a tady je jednak popsaná metoda, která nastavuje počáteční podmínku. To znamená, že my musíme pro začátek třeba nastavíme, že každý to těleso se na začátku nepohybuje, má nulovou rychlost. Takže všimněte si, že tady saháme do toho vektoru U a sáháme na pozici 2i. Jo, takže to saháme na tuhle tu první půlku toho vektoru U, tam je uložená rychlost. A protože jsme v R2, tak pro každou částici s indexem i používáme dva parametry pro rychlost, x a y složku. No a potom tady nastavujeme počáteční pozici, kterou nastavujeme náhodně. Takže tady si všimněte, že saháme do vektoru U na pozici n plus něco, což znamená, že jo, tady by mělo být 2n plus něco. Tak, tady je nějaká, to mi přijde, že tady je chyba teď. Ale v kóru by to mělo být správně, doufám. No, tady by mělo být 2n. Tady by mělo být 2n plus 2x i. Takže tím saháme tady do té druhé poloviny vektoru U a nastavujeme počáteční pozici, kterou nastavujeme náhodně. Pak ještě uvažujeme hmotnost částice, kterou tady nastavujeme taky náhodným způsobem. Tak. A tady teďkon je metoda get right hand side, která napočítává právě zase pravou stranu těch rovnic, což je tohle část. No a nejdřív teda přepočítáváme pozice. To je, já to tady smažu teď. Takže pozice přepočítáváme podle téhle rovnice. Takže vidíte, že tady vlastně do toho FU dávám jenom příslušné složky toho vektoru U, který odpovídají zrychlení, nebo který odpovídají rychlosti. Tady. A tady potom napočítávám pravou stranu pro update těch rychlostí. Čili tohle je vlastně zrychlení. Takže je tady for cyklus přes všechny ostatní částice, takže pokud tady jde for cyklus přes všechny částice a tady ten for cyklus jde přes všechny, musím tady projít všechny páry těch částic. Takže ten druhý for cyklus odpovídá tady té sumě přes to ječko.
A tady jsou jenom teda přepsané ty vztahy, ty vzorečky. Tak. Trošku se mění ještě metoda, která zapisuje to řešení. Teďko řešíme pohyb bodů ve 2D, takže každá časová hladina, kdy budeme ukládat stav tady té úlohy, tak se bude zapisovat do jiného souboru. Takže bude to soubor, který se bude jmenovat nbody. A přidáme tam ten index kroku, v kterým to ukládáme, .txt. Tady ten soubor otevřeme a tady do něj vypíšeme polohy jednotlivých těch částic. No a takhle vypadá ten samotný řešič. Takže akorát tady alokuju ten vektor U pro to řešení, nastavím počáteční podmínky podle té metody a spustím řešič. Obzvlášť tady se hodí ten Mersonův řešič, protože ten časový krok musí reagovat na to, jak rychle se ty body pohybují. Čím rychleji se některý bod pohybuje, tím menší musí být časový krok, aby jsme jemně zachytili trajektorii toho bodu. A v tomhle, u té úlohy, když nějaký bod se začne přibližovat k nějakému jinému, který má třeba vyšší hmotnost, tak se může výrazně urychlovat, pak proletí kolem něj a zase se začne zpomalovat. Je to podobný, jako když třeba kometa prolítá kolem slunce. Takže když se blíží k tomu slunci, tak zrychluje. Aby jsme tu její trajektorii dokázali zachytit věrohodně, tak musíme sledovat s daleko menším časovým krokem, jak se ta kometa pohybuje. A pak, když kolem toho slunce prolítne a odlítá pryč, tak začíná zpomalovat a my můžeme trasovat ten její pohyb po větších časových krocích. Takže to je všechno tady té části. A pokuste se teda zase zvládnout ty úkoly, když je to spíš takový hraní, a berte to tak, že prostě zkuste napočítat to, co jsme tady ukázali, a když vás něco zaujme, tak prostě zapátrejte na Wikipedii a není vůbec problém, když si ty zadání budete trošku modifikovat, jak u toho Voltera Lotky, tak u toho SIR modelu. Takže můžete vaší kreativitě, nebudeme klást žádný meze. Takže to je vše, mějte se dobře a držím vám palce.